Starec lidi, vítejte na kanále Usmego Uše, dneska si dáme zase Life is Idle, kvůli Feudal, a tentokrát vás vítám na serveru, který vytvořil XT, takže tím tomu moc krát děkuju. Teď tady sedím na lavice, protože odpočívám, vidíte, že mi ta žlutá krvina mi stoupá, jo. Takže zvedneme, to nám bude stačit. No a já vám pomalu, jestli tady ukážu, jak se to tady buduje. No, tady samozřejmě každý musí mít svůj baráček, aby měl víceméně spawnovací místo, měl kam zajít. Jo, tady to je můj baráček, takže už tady mám tady vyspací pytel, koš, takový proutěnej, hezkej. A já myslím, že tady můžu vylíst, to ne, to je okýnko, okýnkem to nepůjde. Jo, podívejte se, jak tady kluci se snaží, tamhle v dálce běhá červajs, takže ahoj červajs, jej. No, takže koukám, jsou, kluci jsou hodně aktivní, my máme studnu, což je super, i když vodu máme tady hodně poblíž. Tady se včera právě hodně srovnávali terén, takže jsme se tady udělali jakouhle mohylu. No a já bych chtěl jít nachytat ryby, takže si vezmeme do ruky prut a musíme zastavit, vezmeme si pruta, jdeme chytat nějaký rybky. Hroznej voštěp to je, ale právě kdybych chtěl skákat od tyči nikam. A naběhneme k vodě a dáme chytat ryby. Tak, a si to vždycky otvírám, abych viděl, co jsem chytnul a co jsem nechytnul, abych nechytnul jenom rýmu třeba. Ještě nějaký jídlo mám, ale samozřejmě, hele, první rybka je tady. Ale abych viděl, kolik jsem toho chytnul, takový dvě, tři rybky budou stačit. No, dám něco jinčího. Treska a pštruh. A co bude třetí? Nic, nechytili jsme nic, tak nevadí, nevím to zdržovat, a to zavřu. Dáme si do ruky asi sekíru, ať nechodíme tady s tím klackem na zádech, to je šílený. Tady kále, ještě to nechci v ruce. Ne, tak mě nebude poslouchat, dobře, nevadí. Kdyby to mohl dát pryč. Tak, je to pryč. Či ještě bychom tady mohli okutat pár větví. Víceméně ten server vlastně včera začal. Ne, sebrat nějaký větívky. Tak, tam na ořátí nebo upečení masíčka. Ráda. Já se to sem típnu trošku dřív, než jsem měl, ale snad to bude stačit. Já vám ještě ukážu na mapě, kde jsme. My jsme tady právě mezi tou skálou nebo tou horou. Že se nám nakonec tady to místečko líbilo nejvíc. Kde je to ohniště? Tady bylo někde ohniště. No tady není ohniště. Tady je ohniště. Jo, je tady. Tak, jo. Takže zapálíme. Přidat jídlo. Takže, co tam můžeme dát? Losos ne, pstruha. Jasný, vyrobíme. Tak, máme a ještě tam máme tak kryš, co tady máme? Ledě nemůžu, tam se, že to co mám? Dobře, voda, brambory, leď, počkej, co tu máme za jídlo tohle? Co za rybu? Treska, aha, už je, fakt došlo dřevo? Nedošlo. Jo. Aha, umí to asi deštík, mi to trošku. Deštík. Jo, už to nemá moc velkou výdr, sakryš. Ale tady jsme si udělali jídlo. Tak to sežerem rovnou, že vykoukám, že mám hlad. Tak, potřebujeme ještě tohle sežer. Super, no, ale 72 to už je veselější, to už můžeme pokračovat. Tady je. Vytvoříme
A páníčko, to je tady důležitý. Naštěstí jako ty ryby, to se chytají pak jako byl jednoduše a rychlý to je. Takže dobrý. Lavice, to nepotřebujeme, stůl. Jednou objekt, nemůžeme tady dělat nič. Ale ještě bychom si tady mohli něco vyrobit. Počkej, já zkusím tu lavici zvednout. Zvednout objekt. Tak, vypadám jak brouk pitlík. Nemůžu tady. Pak počkej. Tohle schodíme zatím. Tak. A já bych to chtěl někde tady, já tady srovnám terén, když tak. Použít lopatu. Jak to tady vypadá? Ne, tak tady ne. Ale tady je. Jak to vezmeme se do ruky. Vyvřeme. Šup, vytáhni, z toho hodíme na záda, vypadáme jak chrobáci trošku. Nemůžu, jo? Proč nemůžu? Nemůžu to položit, sakry, s tím je občas problém. Ale to se vychytá, počkat, trošku otočím. Zkusíme s tím... No a nejde, vidíš. To je masakr. A je to tady krásně zarovnaný, to mi řekni, co tomu překáží, normálně předtím se jí měl tady nahoře. Tak počkej. Nejde. Jo, vlastně, jasně, já musím dát trošku vejš, tak, to je ono. S tím si měl i trošku problém, naštěstí kluci mě to upozornili, že i když jsem dával ten spaták, že občas to musíš dát vejš. A teď si zkusíme sednout, jestli nám to bude sedět. Ne. Víš, z druhé strany to půjde, ne? Nepůjde. Tak, sedím. Hezky, jsem si sednul. Tak a zase se postavíme a zkusíme to z druhé strany, protože já nechci sedět takhle zády. Je to někoho tomu kopci, ty vole. Počkej sedět. Hele. Špatnýho úhlu, no. A počkej, jak to ještě chytnem? Musím ji přemístit nějak líp. I tak ji dáme tady níž, tady na tu rovinu. Tak, dáme to vejš. Tak. Paráda. Ještě blíž? Nejde, jo. Od sedáku. Daleko, když jsem úplně u toho. Jo, dobrý. Tak jo, ale super. A sedíme. Parádička. No to je krása. Krása střídá nádheru. Takže. Super. Podá tam tady prší, já si řeknu Ustému, ať tam dá nějaký plugin, aby tady svítilo sluníčko. Tak, a mohli bychom si ještě něco tady vyrobit. Takže nějaký nábytek, co tady máme? Cvičný panák, to asi ne. Kolovrat, lavice, to jsem si udělal. Stůl. Nebo sud. Nemám kovový pás, takže stůl bychom si mohli tady postavit. Já ho trošku nemůžu ho šoupnout. Můžu. Tak, takhle. Já potřebuji pílu. Teď já mám pílu. Tak si dáme do ručky. Tak znova. Vytvořit nábytek. Stůl. Stůl chci, jak chci hezký stoleček. Tak, už jde. No, pěkně to nařezej, chlapče. Tak máme hezký stoleček. Tak, máme základ hotovej. A se to přijde prkna. Tak jdeme na prkna. Já jsem tady viděl nějaký pokácený ty. Tady někdo má něco připraveného. Tak mu to asi nebudeme brát. Aby jsme nebyli nějaký ničemové a pak nám nikdo neřekl, já tady měl připravený 4 klády a někdo mi je sebral. A
Tak, hele, skládá na zemi. Vyzneme prkna, podíváme se, kolik toho budu potřebovat. Tady mám vodičku, ale jídla mám dost. No, hele, 10 jídel, to nám bude chvilku stačit. Obvazit ten si projistu udělal, protože jsem tady včera zmátil nechtíc, nebo chtíc vlastně, dželinu, protože na mě byla ošklivá. 8 prken, veď, jestli si pamatuju dobře. Ale fakt člověk na tady tu hru musí být trpělivý. A nejde to fofrem. Já si myslím, že díky tomu nám tady ta hra vydrží díl. Uvidíme, jak to bude XT dlouho držet, ten server. Trošku mě teda mrzí, se přiznám, že víceméně teďka všichni odešli sem a nebudou chtít hrát Rust, ale to tak je, jako, ne, jako není to věc, která by mě bolela. Jo, a prostě takový je život. A já věřím, že se tomu Rustu zase vrátíme. Takže to bude paráda. A teď bych se chtěl zaměřit teďka asi na tady tu hru. Jo, tím asi nebudu vycházet videjka každý den. Fakt. Jo. Tak to sem naházíme. Tak, kde máme? Jenom dvě prkna, jo? To je špatný. Zkusíme nějaký větší strom. Zbytečně jsem se zdržoval. Tyjo, to je tma, už by se mohl rozednít trošku. Je to tmavé. Tak pokácíme tady ten. Aspoň co máme dělat. Aspoň vidíte, že to fakt není úplná švanda, no. To trvá. A na to, že ta hra je kolik 5-6 let stará, jako nevím, jak ta hra vypadala na začátku, to fakt netuším, jo. Ale je to dobrý, fakt je to dobrý. Musím říct, že sebe to doporučuju, ale na druhou stranu nedoporučuju to úplně hrát sám. Spíš s partou lidí. Je to lepší. Tak, kde mám kládu? Tady. Ne. Řežem. Takže víceméně my jsme tady jednou včera, asi hodinu a půl, srovnávali v 5-6 věkem terén, jako jo. A toto místo nebylo úplně nějaký hrozný, akorát vím, že Červajs a LTD si vybrali takový zrovna kopcovitý místo, kde hodně, hodně kopali. Ale jinak pak nám to trvalo pomalu, skoro 2 hodiny jsme měli všechny obydlí, jo, takže... To máš víceméně jenom základ, pak jsme si řekli, každý udělal ještě spacák. A pak samozřejmě si já udělám i postel. Samozřejmě tím, jak nás to hraje i víc lidí, tak je výhoda, že si navzájem radíme, jo. Nebo já ani tolik ne, jako oni mě spíš, ale kluci už třeba jsou trošku dál, takže dokážou to ovládat daleko líp. Už je fajn. Tím se to člověk naučí a nebo prostě musí sledovat nějaký videjka na ITčku a ono ti to snad může. A kolik to uděláme? To bude 4. To by se mohli udělat ještě tři celkově. Ono až bude pak lepší nástroj, tak samozřejmě i tohle sekání všechno půjde rychleji, ale zatím bohužel máme základní matroš, i když kovárnu už tam máme teda, trvají se tam už něco bouká, uvidíme. Tak ještě jednu poslední potřebujeme a budeme mít štůl, parádně, paráda. Tak něco vidíte, já doufám, že jo. Tak hele, 6. Paráda. Tak, nepřestaň. Tak, tamhle. Jsem přetížen. Jsem těžký. Sláp a nemocen. Jo, vidíte, že jsme si dělali ty omítnutý, protože kousek tady víceméně od nás, já vám to můžu, počkej, já vám to ukážu, je jíl.
tady ty tečky, jestli to vidíte dobře, už to víc tady ty, takový světlý, to je prostě díl. Tady ho máme taky právě kousek, to by bylo super, že jsme šli rovnou do těch lepších chatrčí. Ježiši, dělej, utíkej, utíkej, chlapče. Jo, takže si nedokážu úplně představit víceméně tady tu hru natáčet každý den, protože jak vidíte, fakt, jak to fakt všechno dlouho trvá. Tak. Vysuneme. A jdeme na to. A bude stůl. Ještě by bylo... Jo, srp bych zkusil, jestli by tady neposekal to. Ty kytky, to bychom mohli vyzkoušet ještě. Hezky, ale už mám stůl, už to vypadá fajně. Trošku dál, a tak to vždycky můžeme přiblížit. Já zkusím ještě ten srpenec jsem nedělal. Máme srp. Primitivní srp. Nemáme pazourek, ale jdeme hledat pazourek. A to je vlastně jedna z mála věcí, které nebo jsme zjistili, že když tady dáš hledat materiál nebo cokoliv, tak to vidíš jenom ty, ostatní spoluhráči to nevidějí. Aspoň jsme se na tom včera shodli. Ale to se ono tolik nevadí, jako jo. Nebo doufám, že mi nekecali. Jdu pazourek, hele tady hnedka. Nebereme pazourek. Uděláme si srp, ten jsem ještě nedělal, ty vole, to je premiéra. A víceméně, abych mohl říct, že tady s náma hraje, vlastně tady hraje. A buď bývá slušný Jelly, Libuška, LT, XT samozřejmě, Červajs, Martin, Alex, ne, vlastně ne, to je Alex je ten, Alex je Martin. On tady má totiž Alexander veliký jméno. Takový náš vtipálek. Takový náš velký dobyvatel. Tak. Kdy to půjde? Či mám to vůbec v ruce tu? Já občas nevidím, jestli to v ruce mám. Nebo nemám. Ale asi s tím, já jsem myslel, že s tím půjde normálně osekat. Ne? Plákna jsem se bral. A tady to nejde, asi to nejde. Ne, prostě nepřebu kladivo. Já, proč tady pořád prší, to můžete mi to vysvětlit. Zase se musíme najíst, jídla máme dostatek, nebojíme se ničeho. A já si myslím, že teďka víceméně spíš tohle budu hodně streamovat teďka. Že s lidma je i sranda, včera byla fakt ohromná sranda. Trošku jsme se tady naváželi do Libušky a do Jelly. A do LTho teda, takže já se jim tady to trošku se jim omlouvám. Jsem byl na ně ošklivý, ne, já jsem byl upřímný jenom. To je jaký pracovní stůl použít. Malá prkna, hele, primitivní štít a nemáme hřebiky, palice. Klík nemáme. Fičná sekera, aha. Jo, teda ty boje, že bych tady mohl zkusit. Tvrdé prkno, no, potřebuji tvrdé dřevo. Ty kovový pásty, jo. A dobrý, kluci jedou jako fretky, to je super, jako jo. Tohle je takový jednodušší, že jo, že ti to trošku ulehčí tu hru. A ono samozřejmě v partě se vždycky hraje stokrát líp a já musím říct, že mám fakt obrovský štěstí. A v tu chvíli na lidi, co se mnou hrajou. Že jsou fajn, jo, že se, nejsou žádný rozepře, žádný dohady, prostě každý to hraje, jak má čas, jak se mu líbí. A neřešíme to, neřešíme nějaký problémy. Jo, jakoby těch časových, prostě když někdo přijde, tak přijde. Myslím si, že jsme si i sedli. Což je fajný, což je fajný. Tak, já ještě skočím, počkej, já se tam ještě přehodím. Mohl bych to dát tady, počkej, chyť to. A to na nulu, půjde to? Jo, ale půjde. Se dostaneme na záda. Aha, tak. Půjdeme ještě nachytat na konci videjka nějaký rybičky, ty vado, ale zrovna to počasí, no. To nám nevyšlo. Jsme si objedná na příště lepší. Takže není bouřka. Aha. Dělat ryby. Se podíváme, jestli něco nachytáme.
Máme, jo, ale pstruha. Super, tak ještě aspoň jedno chytnem. Dobrý, stačí, stačí. Nebudeme víc chytat, to nám stačí. Pak si to večer opečem a najíme se. A díváme si, to můžeme ještě postavit, to bych si chtěl podívat, jenže ono tam toho je strašně moc. Ale bohužel. Spousta věcí nemám matroš, jo, tady no, hele, farmaření, no, hřebiky, podobní kraviny, no. Ránu. Jo, to bude skladování. To bude pás, ty vado. Měné lano. Tenká kůže. Předtím jsem tady viděl akorát jednoho ptáka, takže s těma zvířatama bude možná trošku problém. Radní zdi, to je úplně super. A podívej, kolik toho potřebuješ, jo. Když já si myslím tím, jak se budeš rozvíjet a budeš mít lepší nástroj, že to půjde, půjde. Ta krásná kašna, bychom se mohli dát. A já věřím, že docílíme nějaký takovýhle hradby a s hradem a sem. Ale jak říkám, bude to trvat, bude to trvat. No. Myslím si, že to není hra, u který řekneš, že za týden a máš skoro všechno, jo. Tady je to prostě za měsíc a budeš říkat, jsem tak ve čtvrtce, jako. Do někoho slyším běhat, ale nevidím. Nikoho nevidím, nevadí. Takže lidičky, já se s váma loučím. Takže tohle video berte jako tu upoutávku trošku na tenhle server. Jo, v žádném případě mi ani lidi nepište přímo mě, nebo můžete mi napsat, jestli tady místo nebo není, ale já to neovládám, protože jak jsem říkal, má to na starosti XT. A víceméně co nějak včera říkal, tak je to jenom 10 slotový server, což jakoby stačí. A myslím si, že se asi moc lidí přijímat nebudou, jo. Takže to spíš pak bych se ho musel zeptat, jak to vidí. A říká přesně nevím, kolik je obsazených míst, jestli 6 nebo 7. Ale jak najednou přestalo pršet. Tak jak to utnulo, ne? Prostě fofrem. Si se podíváme tady na kontrolovat. Kontrolujeme. No vůbec nevím, jak. To asi potřebuješ tomu nějaký náčiní, že jo, jako. Taky kladivo a podobně. Že jsem tady viděl červíka, kdo to tady mlátil, jak hluchý dovrat. Já se ještě podívám, co tady máme. Pravý zbroj. Alice. Jo, recepty nemůžeš, plány, nemáš žádný plány. Okno. No, tak okno. Jo, ale sklo. Ale jo, bude to dobrý. Bude to dobrý, lidičky, bude to super. Tady vezu na stůl. No a lidičky, já se s vámi loučím. Hele, mějte se krásně, uvidíme se večer na streamu. Určitě přijďte od 8 do 10. Stream bude zase live is feudal. Bo feudal. Já budu říkat feudal, protože se to vysvěděli líp než takhle. Já a ta moje angličkina. Takže já se vylezu do baráčku. Ještě bych se s vámi tady mohl nějak rozloučit, abyste... Ne, to ne, to je špatný, takhle. Ahoj lidi. Takový krasavec, to jsem já. Takže jo lidičky, já se s váma loučím, ale mějte se krásně a jak se u nás říká. Čau, čau, čau.